všichni, vítejte u nového videa. Dneska je pondělí a já se vám hlásím z Prahy. Teďka zrovna se dopodívám do nějakého obchodu, jestli najdu nějaký šaty na promoci, kterou má Jonáš ve středu. Tak jsem tady procházela po Václaváku a najednou byly kolem mě sami divní lidi. A pak mi došlo, že jsem uprostřed natáčení nějakého filmu tady. Nějaký retrofilm. Ty šaty. Nic úplně extra. Tyhle červený mají se takový zvláštní krků. A jsou vlastně docela dlouhý. Další je na programu Kafe s Inou, kterou možná znáte z blogu Inaté. Jsem na kafe s Inou, což bylo super, zase jsme se viděli po dlouhý době. A teďka se chystám jít na poštu, abych mohla odeslat všechny balíčky. Další várku balíčků pro vás s tričkama, taškama, plakátkama s naší kolekcí. A taky pár knížek z soutěže o knížky. Balíčky už jsou odeslány, takže se můžete těšit, že vám brzo dorazí. A já už jsem teďka doma. Budu tady až asi úplně do večera, jenom pak někdy o půlnoci jedu vyzvednout Jonáše z letiště. No a dneska mám v plánu pár věcí. Chci za prvý upéct palmiéry, protože už jsem je strašně dlouho neměla a nedávno jsem na ně měla strašnou chuť. Takže si je upeču. Potom musím vyžehlit, protože tady mám strašně moc prádla, na který jsem neměla čas a protože Jonáš dneska přijede, tak bylo asi docela fajn, aby měl co na sebe. A za třetí chci připravit pár článků z Barcelony. Máme v plánu udělat vlastně fotodiary, potom outfit mám ještě jeden svůj a potom asi uděláme nějaký tipy na to, kam jít na jídlo, kam se podívat i jako na památky, kam se ubytovat a tak. Takže to je můj dnešní plán. Zatím jsem se zasekla u mailu, ale teďka si tady připravuju, nevím, jestli vidíte, svoji večeře oběd. Nakrájela jsem si jenom takovýhle velký plátky batátů, posolila, popepřila a dala na ně bylinky a teďka půjdou do trouby. A mezi tím, co se mi pečou batáty, si připravím palmiérky. Stačí si vyvalet listový těsto, nebo ho tak jako já koupit už takhle vyválený. Posypat cukrem, můžete dát i třetinový cukr a nebo skořici, kterou já teďka přidám. Teďka těsto zavinete jako úplně nejjednodušší pro z jedné strany a zároveň i z druhé strany. Vznikne vám z toho takhle přeložené těsto a pak už tu vzniklou roládu jenom takhle plátkujete. Pak po každý vezmete kus. Já je ještě obaluju takhle v cukru, ten nám tam pak vlastně v té troubě skaramelizuje. A dávám takhle na plech. Takhle už vypadají palmiérky připravený. Ještě jsem je posypala zbylým cukrem a půjdou do trouby. Tada! Tady už máme palmiérky. Tady ty už jsem ochutnala, ty byly moc dobrý. Tady ty se trošičku připálily, ale takhle vypadá výsledek. Teďka jsem pracovala na našem novém příspěvku a je to úplně super soutěž, mrkněte se, protože bude teďka Mercedes-Benz Prague Fashion Week, je vlastně 4. až 6. září, to jsou ty hlavní přehlídky. No a vy můžete vyhrát akreditaci a můžete s náma jít na Fashion Week. Takže se určitě podívejte na acupofstyle.com, kde najdete podmínky. Tak to bohužel vypadá, že to žehlení dneska nestihnu. Za to jsem ale připravila další článek, tentokrát o Barceloně. Teďka budu stříhat tohle video, abyste ho měli zítra na YouTube. Uvědomila jsem si, že jsem vám vlastně neřekla, že nakonec jsem si žádný šaty nevybrala. Takže možná budu zítra ještě koukat po nějakých jiných obchodech, anebo si prostě vezmu něco, co mám doma. No a to je teda pro dnešek všechno. Uvidíme se asi zase zítra u dalšího videa. Mějte se krásně, pa, pa.
Máme neděli ráno, což zdá se není vůbec čas pro Španěly, protože tady poprvé na téhle ulici jdeme úplně sami. Je 8.39 a my máme na 9.30 na plán.